Nazdar Bazar, takže já vás vítám po dlouhé době u prvního videa, bylo to, teďka už je po přestávce, videa už budou vycházet častěji, budu se snažit dělat co nejčastějc, teda a teď k tomu, proč byla tak dlouhá přestávka. Bylo k tomu hodně důvodů. První byla škola, no pořád je, ale už to jak stíhám. Druhý je, nebudu tady rozebírat, druhý důvod je, že v počítači se mi rozbila zvuková karta a potom, jako omlouvám se, že jsem nedal prostě znamení na to, ale nešel mi internet, nebo teď pořád mi nejde, pořád nejsem na internetu, ale už půjde teďka někdy, takže jsem nedal znamení, no jako, já jsem něco jsem tam psal, ale tak jako, Mikrofon teda slyšíte, že už je úplně jiný. Nebo ne úplně jiný, ten zvuk je milionkrát lepší teda. Už tam není takový to divný praskání, který tam bylo. A teďka už jsem to zprovoznil ten počítač vlastně i s tou zvukovou kartou. A teďka už, nevím, co bych dál řekl, teďka to jsem byl, pořád samý teďka. Prostě melu nějaký kraviny. No a chtěl bych říct, že chci rozjet sérii Terrarie, co si o tom myslíte, napište do komentářů. Dál určitě budu točit Team Fortress 2. Napište, Team Fortress budu točit, prostě budu točit. A napište, jestli mám točit GTA 3 nebo Liberty City. Nebo prostě San Andreas nebo Liberty City. Mě teda víc baví Liberty City, ale je to na vás. A ještě teda pardon za ten zvuk, ještě bych teda chtěl vlastně začít točit, já nevím, jak to mám nazvat, že jo, no řekněme tomu IC2 prostě, Technic Pack. No, to není úplně Technic Pack, to je IC2 prostě. Že bych chtěl točit IC2. Teďka hraju na jednom serveru, kde už teda mám nějaký věci, ale jenom takový malý dům a pár těch základních jako. Sice mám FSUčko, jako ty, kteří to znají, tak ví, co to je. Ale hraju tam ještě s jedním týpkem. Je to teda můj brácha. Je to server pro originálky. Jo, teda už mám koupený Minecraft, už dávno. Akorát jsem teďka bez internetu, že vám to stejně nedokážu, že budu mít stejně Steva. Jméno teda není LixWithLP, ale Red Rockman. Jo, a takže teď zase přeskakuju, no. Vrátíme se k tomu IC2. Chtěl bych točit tu IC2, takže napište do komentářů zase, jestli bude někdo hodný a napíše to tam, jestli mám točit IC2, jako pokračovat v tom, co tam mám, pokračovat dál, anebo točit IC2 od začátku. No, takže tohle mi tam napište a jako jestli jste rádi, že jsem přišel, tak že jsem zpátky, tak dejte like. Jestli dejte dislike, ale musíte mi odůvodnit do komentáře proč. Budu neskutečně rád za každý like, za každý koment, za každý zhlídnutí, jo. Teda já ty moje první videa asi brzo smažu, protože jsem se teďka před chvíli jsem se jako na to díval, mám to v počítači, ne na internetu, že nemám internet. Jsem se na to díval a ty videa jsou opravdu hrozný, to je prostě tam bzučí mikrofon, střihy nejsou pořádně udělaný a spoustu nedodělávek. Takže já asi ty videa dojde k tomu, že je za čas smažu a začnu prostě, už tam nechám jenom ty s tímhletím zvukem novým. A teda vlastně jméno v Minecraftu už není teda LixWithLP, ale Red Rockman, velký R, velký druhý R a velký M. Red Rockman, klidně mám do popisku vám dám jméno, jestli mě uvidíte někde hrát, tak se mě potom třeba zeptejte, jestli jsem to byl já, ale jako může to být pravda, neříkám, že je to fake, ale je tam ta možnost, že jsem to byl já.
hraju teda převážně na originálkách, jakoby na serverech pro originálky, když si třeba chci to hrát s někým, kdo má koupený Minecraft, tak prostě jdu na varezácký server, jo, tak jo. No teda mám už jako jinou nahrávací místnost, takže už tam nebude ozvěna. Jak už teďka slyšíte, teda měla by být mnohem menší ta ozvěna, protože, no, měla by být prostě menší. No a ještě jsem chtěl říct, že kanál taky už není Lixut LP, protože to je úplně pošálý jméno, nevím jak mi to napadlo, ale bude Red Rock. Bude jenom Red Rock, ne Red Rockman, protože na Minecraftu už bylo Red Rockman, Red Rock obsazen, jak jsem si Red Rockman, ten Red Rock nemá skin a takhle prostě Red Rock prostě. Teda úvodní obrázek, ten jakoby ten obrázek kanálu, ne ten velký, ten malej, už nebude tohleto, co tam je, ale bude tam, asi dám redstone blok a do toho ještě něco napíšu do toho redstone bloku, omlouvám se za tenhle zvuk. No a ten velký obrázek, co tam je, ten bude taky jiný, tam asi zkusím poprosit nějakého odborníka s Photoshopem, nebo si zkusím něco vyrobit sám, že já s Photoshopem teda se přiznám, že neumím. Že by tam vlastně byl třeba můj skin a já nevím, nějaký redstone nebo něco takového. Protože jako Red Rockman, že jo, umím s redstonem, klidně když budete, jo a když budete chtít pomoct redstonem, tak klidně a chtěl bych začít točit ještě redstone tutoriály, vím, že už to točí třeba Baudel, jo, House to točil a hodně dalších, jo, ale bych to prostě chtěl začít točit z takového toho pohledu, z toho mýho a vždycky vy si napíšete třeba to, co mám postavit, podle toho, co třeba budete potřebovat, nebo a jestli tam nebude žádný komentář, co mám příští díl dělat, tak tak si prostě něco vymyslím, co postavím. Teda jako tím, že postavím automatickou třídičku, nekopíruju nosíka. Jak znáte, určitě tak Nosík dělal, ne určitě, ale asi hodně známý je to video. Nosík udělal automatickou třídičku, vlastně česky natočil a trošku zmenšil. A tím, že ji postavím, já to nekopíruju. Podívejte se na Smusovo video, co je kopírování na YouTube, nebo Gogovo video, co je kopírování na YouTube. Myslím, že tyhle dva let's playeři to hodně dobře vysvětlili, no Smusa je spíš vloger, ale dobře. A potom teprve pište, jestli kopíruju někoho, protože nekopíruju. Tím, že člověk točí stejnou mapu, tak nekopíruje, protože má jiný obraz, jiný zvuk. No. A ještě teda tyhle redstone tutoriály budou vycházet jednou za zhruba týden. Budou tyhle redstone tutoriály vycházet, ještě podrobnější plán, který bude fungovat teďka, už ho nebudu měnit, teda budu se snažit to sníhat a pokud možno ho nebudu měnit, tak ten uvidíte buď v popisku videa, nebo na kanále, na hlavní stránce v sekci informace. A no, to je asi teoreticky všechno, co jsem chtěl říct. Jestli jsem na něco zapomněl, tak to napíšu do popisku, takže určitě koukněte do popisku, dejte like, když tak odběr, případně dislike, pokud se vám to nelíbí, ale odůvodněte mi proč. A ještě buďte tak hodní a napište mi ten koment, co mám točit a jak to má vycházet, nebo prostě jakýkoliv hezký komentář. No, takže tohle je asi všechno. Ne, kecám, není to všechno. Chci točit ještě Tekit. Vím, že Tekit se teďka točí trošku víc, ale chtěl bych prostě začít točit Tekit. Který, bo prostě Tekit Classic chci točit. Ten, co točí Krafák, teda myslím, že točí Tekit Classic, tak bych ho chtěl začít točit, protože mě opravdu baví, za kamerou ho hraju, no prostě jako bez natáčení ho hraju, ale už jsem ho netočil, takže bych ho chtěl začít hrát. A to už je asi vážně všechno. Takže jo. Takže doufám, že se video líbilo, jak už jsem řekl, tak like, případně dislike, ale vysvětlit proč. Koment, share
a já se na vás budu těšit u videa, případně z Redstone tutoriálu, z Terrarie, z Tekitu, GTAčka, Team Fortress 2. Takže napište a bye bye.